Takže červené a bílé a budu pít růžové. Výborně. Výborně. Takže. Blahopřání k sňatku. Opět blahopřání k sňatku. Překvapivě. Překvapivě. Blahopřání. To je správně. Jo, krásný společný život plný opravdové lásky, vzájemného porozumění a štěstí ze srdce přeje Eva s rodinou ze Strádnic. A dva vosy jsme mamky, kolegyně, co se tady stalo? Co tady byla? A máme tady dva bonusové kredity na vyčištění komínu, protože je tam komení. 3 bonusy! To se v paneláku můžeme topit jako život. Super, přijde komeník a bude to dobré. Na rozdíl od čapa nežere žádný, takže to má dobré. Takže ještě taštičku. Tam bude asi slibovaný rum. Ne. Já. Ale. Pozor. Domácí. To je od Dalibora. No to je z naší zahrádky, malá pozornost. To jsou ty, Aronie. Aroniové víno. Správně. Super. To je balíček. Tady, asi tamto. A ten největší nakonec. Dobře, tak. No, může největší auto. Čekáš, který to bude.
Tam bylo nějaký obalený nějaké Prostě tam jedna čtyřka oktávka. Jo. Co to není, to bylo Ještě nějaký sponzor, co bych živil, jo. Tak to můžete prodat dváček. Ne, to By to dobře s tím nožíkem to dalo. Se nasvědčila na těch dortech tam. Jo. To je jedině Vašku, že by si spřál tu navigaci. Ty jo, to bych viděl, že jsme na půl rybu akorát. Jo, bajo, vlastně. Tě řekl, šmek. Tak si můžu koupit, když nám to dáme. Žábra, páteř. No, jasně. To bude povlečení. To je úplně jasné. To je pomoc. To je povlečení, protože... Počkej, já jsem. Konec spacáků. Nebo, ne, jo, a nebo to bude spacák. Ne, hezky, to je perfektní, úplně bomba. To jsou skvělé barvy. Čokoláda, milka. To je perfektní. Prostě... To je tady z téhle strany. Tak. Jo, děkujeme, Adito. Konec povlečení. Teda konec Skvělé, Takže nejsou kaudy. Co? To je to z Anglie. Ne. To je z To je Mostu. český. To je z Mostu. Táta řekl, že česká kvalita je česká. Česká kvalita. To nikdy nebylo trhneš, no. Leda nožíkem. Takže tady máš poslední velký dár, teda poslední dár, který jsi si psala nakonec. To je stolní hra. Tady zde padají. Tak to dáme do toho. Tady nám padají dopisy. Posílají. Co myslíš, že to bude? No, To jsou monopoly, ne? Nejsou to monopoly. To je ta pizza. to je ta pizza. Rodina. Rodinná pizza. Rodina pro mě 45. Tak to radši to šlo Voda. na menší velikost a víc. Tady budeš mít. Ale není to Ferrero Rocher. Ne. A pak už se dá dohodit to hádečko, ale když dáš špatně to hádečko. No, asi dobře. Takže, Teď to má 60, ne? ano. Nejrychlejší. Alexandr řekl, že ten úzel rozvážu nejzásadnější. 5 nevím. Z které strany? Nevím. Zkus nějaký. Trhej. Rvi to. Ale no to. Počkej, tak. Stejně když to nepoužiješ, tak to roztrhej. Užij si to. To jsou taky na. Tak nechte, uvidíme, jak to půjde. Chci si s tím poradit sami. Je tam druhá. Vytáhni to. To minimálně 2 foťáky. A pak to stříhá. Tahej, někdo přijel. Je to hra nějaká? Tahni. To je normálně to. To je, tak to nějak ví, jak to patří. To je normálně obraz první pomoci. Rozbij sklo, případně nouze. Pardon, rozbij sklo. Jo, aha, tam jsou. Tam jsou jaké... Pro jistotu je to zeleno-bílý. Bajo. Hezky. A pro kolik je to hra? Nejlepší v Praze. Nejlepší v Praze, ano, děkujeme. Já se dva možná přijeli přátelé ze San Pauli. To, myslím. Nevím. Čau, ne. Zlatka.